Nazdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u 12. dílu ze hry Warhammer za Kmen krvavé ruky. V minulém díle jsme zničili Björling a hráli jsme si s Chaosem. A myslím si, že úspěšně, protože Archaon konečně zmizel. Ale možná se povstane, u něj člověk nikdy neví. V dnešním díle nás toho čeká opět spoustu, možná více než v minulém díle. Dneska budu chtít dorazit Karak Ziflin. Nejdřív sundáme tohleto jednodušší město a pak se vrhneme na to jejich hlavní. Což bude docela složitý, mají tady docela slušnou armádu. Hlavně silnou proti naší. Skarsnik je připravený, takže s ním půjdeme rovnou na sever. Na sever půjde i Vurzak, ale s ním počkám jedno kolo. A dáme si s ním tady zlověstnou masku. A plíživce, s ním to bude složitější. Možná mu necháme jenom tuhle tu rozbitou armádu a půjdu s ním taky na sever a on pozbírá ty města, co potřebujeme. A budování další armády už mi přijde jako blbost. Už se blížíme ke konci, takže je to zbytečný. Šéfův tábor. Tohle to všechno máme. Šéfův tábor, jasně. Rozšíříme jeho brloch, ten potřebujeme. Ten se měl udělat dávno, aspoň splníme další úkol. A tady můžeme dát co? Máme tady tohle. A to je všechno. Máme 11 330 za kolo, což je nádhera. Já to tady nebudu protahovat a jdeme dál. Jasně, bojovnost je slabá. Tamhle koukám, že jsou další dvě armády, chaosácký, takže to bude docela průser. Takže to bude ještě sranda, než tam dojdem. Ještě k tomu Norska tady. Tak, pokus o přepadení, oběť bohům, nebo přinést oběť. Tak, co je tohleto? Kilas a Lothar. Ještě tady bylo něco skrytýho. Tato by nás neměla ohrozit, ale taky jsou silné jednotky. Já zkusím teda s tebou si dát tu úkolovou. Snad to zvládneme. Dáme si teda tohle, teleport, jasně. Co pak tady mají? Čaroděj je jednoprsták, klasický, takže toho budeme muset porazit. Gobliny bychom měli dostat pryč hned. Záleží, jestli nepřijmou nějaký posily. Naše armáda je docela rozbitá. Tak snad nám to bude stačit. Necháme se překvapit. A vyslechneme si, co nám Vůrzak řekne. This false prophet don't talk to the green gods. I should know, cause they told me they don't like him. He smells right funny. He's got some crazy funk about him, all right. Go and kill the git and all his mates and get my mask back off him. They nicked it and I want it back. Neboj se, sebere mu to z hlavy, ani nebude vědět jak. Tak, dopředu dáme tady naše černí orky. Za ně dáme armádu tady těch divokých. Tady spousta střelců, jízdu si dáme tady bokem. A tady dáme obra.
Tak, to by mělo být všechno. A jdeme na ně. Ten blbec si myslí, že když bude mít masku. No jo. Tak utíkej. Nelíbí se mi teda, že půjdeme do kopce. A ani se mi nelíbí, že nejdou na nás. Nějak se tady práší, takže buď tady dupou, jako sloni, nebo nevím, co tam dělají. Já hlavně budu chtít využít tady naší jízdu. A sundat jim ty... A sakra. Já tam nechci jet přímo, já nevím, co tam je, vůbec nic nevidím. Stát. Co pak tady máš za kouzla? Šance selhání kouzlem? Proč ne? Tak běž, ale. Tak, to bychom měli. Když si ho taky sundat. Tak. Utíkejte. Hezky. Zatracení na křídlech zpozoruje nepřátelé, je to přepadení. To je super. Já jsem na to přepadení zvyklý, takže mě nějak nepřekvapěj. Katapult sundat okamžitě. Sundat. Obra si dáme sem. Tebe saky dám sem. Tak. Pojďte sem, doufám, že nepadnete, tady to mě docela štve. A dělej. Tak, upředu. Palte. Tak, dobrý, jedno prsťáka jsme dali pryč. Dát, i hned. Hezky jste to odpálili, to se mi líbí. Jedeme dál. Zkuste ho zabít, ať už se nevrátí. Co pak je tohleto? Tak. Nepřátelský šlechtic je mrtev. Běžte mu tam pomoct. A přepadení docela bylo jednoduchý. Tak. Co naše jízda? Tato docela zvládá. Takže šup. Ty se vrať zpátky, prosím. Sundej tohle. Kupředu. Hra. Vypal na něj. Obr, šup. A myslím si, že je hotovo. Já už to nebudu tady prodlužovat. Samozřejmě se nám to tady vrátí. Tak, to bychom měli. Ještě sem jim pomoct. Pojď sem. A už to vypadá, že to zdrhá.
Tak super. Tohle to jsme zvládli. Ještě tohle to zvládneme. Tak myslím si, že docela snadný. Ale bojujte, ať po ně nepřijdu orky. Pojďte tady z boku. Předu. Držej se úplně zbytečně, teď je to jasný, že nemáte šanci proti mně. Hlavně nechci přijít o orky, to je nejdůležitější. Běžte taky nahoru. A konečně to tam je. Tak už naskoč vítězství, získali jsme teda masku. Říkám, že to byla nějaká nádherná bitva, to ne. Měli jsme 122 ztrát, oni 761, 215. Nebudeme spěchat, je to tak ještě na jeden, dva díly, už jsem to říkal minulým. Ale pokud na nás vlítne chaos, tak je možný, že to bude trvat déle. Tak. Podařilo se splnit, teda máme zlověstnou masku, což nám přidá obranu, náklady, šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny a kouzlo, trestající pohled. Tak. To bychom měli. Ty máš 26. level, takže ti tady dám nakopání do hlavy. Doplň ztráty a půjdeš. Tak, ty mu tady ještě hoď potlačit rozbroje. S Karsnikem půjdeme někam. Někam sem. A hodím mu taky potlačit. Máme 14 000, takže já tady dám na trojku posvátnou pavučí půdu. Tady bychom mohli dát co? Dáme tady šéfu stan. Tady máme všechno, co jsme chtěli. Myslím si, že je na čase, aby to tady rozbil. Hotovo. Tři ztráty jenom. Dáme obsadit. Tak. Samozřejmě tady dáme poklad a pak posádku. Ty zkus. Kladnou vraždu, jestli se ti povede. Neúspěch, nevadí. Dám ti tady... Ano. Snížení upírské nákazy, nebo chaosu. Máš 25. Takže ti tady dám co? Že bychom s tebe udělali ještě většího borce, dáme ti teda... Ale mi se líbí tohle. Takže dáme houby. Tohle to teda přestavíme a zkusíme co nejdřív lítnout na to jejich město. Tak, doplňce. Co tady, hele? Já už tady jako z tady těch věcí nepotřebuju nic, takže to dělat nebudu. Tohle už vůbec ne. Co tady dole? Tady jsme dlouho nekoukali. Tady můžeme dát klidně ten šéfů stán. Tak tady aspoň máme něco postaveného. Můžeme si dát šéfů sloup, ať máme aspoň takhle tuhle jednu budovu na trojku. Tady nic nechci. Tady to vypadá, že taky nic nechci. A ty budeš v příštím kole už dobrý. Tak tohle rozšířím. A to je všechno. Tak jdeme dál. 144. kolo.
bych tam zkusit projít. Aspoň s jedným, ale... Ta smečka nás tam podle mě najde. A zkusím jít tady, nasadím ho tam. Tady to rozšířím samozřejmě, když máme peníze. A teď bude nejhorší, když tady budeme skákat, tak je možný, že na ně můžeme narazit úplně všude. Což se mi nelíbí. Tak pojď sem. Ty se ještě doplň, anebo už půjdem, zkusíme. Ty seš už dobrý, takže se doplň. A půjdeš jako podpora za nima. Tak, tady dáme poklad na trojku, dáme tady hradby. Potřebujeme se tady pošoupnout konečně tady s Grimgorem. A bojovnost, ta nám dělá problémy docela. Já se zkusím s tebou hele ještě přiblížit, mohli by na tebe zaútočit. Kladná vražda, zkus, hele. Nic, škoda. Ale nevadí, dám ti pak ještě jednu šanci. Mám strach, že tyhle ty dvě armády stačit nebudou. Ty upíři by ještě nám mohli trošku pomoct, ale ty jsou sami úplně vyždímaný. Bretonie. Super. No. Že by Gurfanga obětoval. Aby to Grimgor potom dobil snadno. Jako tyhle ty nám budou dělat neskutečný problémy. My budeme rádi, když rozdrtíme jenom tuhle armádu. Tuhle asi nejspíš nedáme. Podívejte se, zbroj 125. To nám tuhle armádu sundá jak nic. Když ustoupím, on zaleze zpátky. A ten Gurfang, ten by se nám zase šiknul potom. Ale má zase jenom 9. level, takže zase taková škoda to zase nebude. Mordin, zabíječ draků. Myslím si, že potom bude stačit jenom ten Grimgor. Aby běžel na sever a nic víc nepotřebujem. Ale my s tady těma jednotkama, my nejsme schopní porazit ani toho zabíječe. To jsou slabí jak nic, větší a tvrdší, to je sice pěkný. Jedině zkusíme ustoupit. Oblehneme město, budeme tam čekat 5 kol, 6 kol a nebudeme to řešit. Dáme tady morka. Běž to oblehnout. Jak dlouho tam budeme čekat? 17. Tak to ne, kamaráde. Já se na to radši vyprdnu. Hele, buď tady. Pojď si tady přepadový. Ty pojď sem. Tady to oprav. Zkusíme toho Loizu zabít. 34, to se ti možná povede, konečně si něco udělal.
jsem měl strach, že jsi úplně k ničemu. Tak. Tak, chaos je u SN. Takže máme ještě možnost tady skočit. S tebou též. Tady to rozšířím. No a tebe, co tebe, hele? Já můžu jedině zkusit šlechtice dátcem tohodle, flegmatika, pochmurný zub. Zkusím ti použít toto. A ty poběžíš prostě nahoru a zabereš ty města. A já tam potom časem snad dojdu. Tak, můžeme dát i tohle. Co ty vztahy, zhoršují se, jak jinak? Armády teda máte docela slušný. No, jak to dáme tohleto? Ty trpasíci, to bude ještě... hodně těžký. Aha. Tam dáme napravit špatné znamení. To jak to uděláme? Fak nevím, jak to uděláme. Kritický neúspěch, no tak ty seš teda. Ty seš Lojza. No. Já to zkusím nějak obejít. Jestli se to povede. Hele, Kemler je tady, takže možná něco málo by mohl udělat. A ještě tady, že by byli? Riskni to, pojď. Budu ti držet palce, aby si uspěl. Tady to můžeme samozřejmě dát na maximum. Že bych ti tady dal ještě něco. 6 kol, to čekat nechci. Dám ti tady toto a toto. A jdeme dál. A kruci. No, to nechci. Tak, to jsme zvládli. My stejně se jich nemůžeme vyhnout. Oni si nás vyhmátnou nebo nám zničí nějaký města. To si nemůžeme dovolit. No, ten tady docela brutálně umírá. Tak. Dám ti obřího vlka. Tady začni umírat a musíme to ještě nějak vymyslet. Tak ty běž nahoru, ať to tady vidím, jak to vypadá. Spíš mi řekněte, jak mi tady jako... zvládnem tohle. To je dobrý, jo. Jako 17 kol tady čekat. Opravdu super. Si pak na nás zaútočí, jak jsme víte kde.
Ale jako zase s Grimgorem já už to nestihnu. Tam dojít. Což mě docela štve, jsme ho nevyužili lépe teda. A uvidíme, třeba zautočej. Tak běž. To, tak ty dostali, ty upíři. Mírová smlouva. To rozhodně ne. To je málo. No, možná by nám tady ta armáda mohla pomoct, by se trošku přiblížila. Tak běž, ale. Potřebujeme samozřejmě sem. Je to tak. Tohle to jsme všechno splnili. No, potřebujeme stejně tohle město, jasně. Jo. Tohle a tohle. Snad zvládnem. Nevím, jestli tam poslat Vurzaga nebo jenom Skarsnika. A počkat si tady na ten chaos a když taky dorazit. Zase posílat tam dvě armády, to je možná zbytečný. Kousek je pošlu spolu. Ty si tady doplň jednotky. Hele, tady toho zkus zabít. 26%. Úspěch, to jsem ani nečekal. Mám ti tohle. Máme 26 tisíc, nebo 24. Co já ti tady můžu dát dělat, hele, kluku? Tak. Co pak to tady je? Hele, těžba drahokamů. Jsem si vůbec nevšiml. Tak, tady to máme, tady budeme čekat 100 let. Chaos je už tady. To není dobrý, to není vůbec dobrý. Co by bylo dobrý, kdyby jsme tady toho killa se sundali? Se Skarsnikem nevím, jestli to teda půjde. Musí doplnit jednotky. S Vurzagem půjdeme nahoru, ať vidí to vítězství na vlastní oči. No a nás tady nikdo nečapne. Jo, a tady je ten zimní zub. Když se podívat tady. Ale tohle bychom taky mohli zabít. Diplomacie. Musíme jim něco poslat, vyžádat platbu, nabídnout platbu, dáme jim. Dáme jim tady malý dárek. Třeba je potěšíme. Tak, ta armáda už je tady. Tak, já na to nebudu čekat. Jdeme na to. Ty krás. Docela hodně ztrát. Padlo nám 2066 orků, je jim 1872 trpaslíků. Vykrást a obsadit samozřejmě. Tak, Karak Ziflin padnul.
Sebrali jsme jejich město, to je nejdůležitější. Dáme tady hradby. Dáme tady šéfů stan. Dáme tady poklad. A nic víc tady nedáme. To bude stačit. Tak, tebe zkusím poslat ještě tady na ten chaos. To by tady zkusím dát. Co pak ti tam dám? Tyhle ty prasata nebo jízdu. Mám ti tady prasata. Doplň si ztráty. A půjdeš ještě. Tak. Doplň si ztráty teda. Dám ti tady ještě jezdce. Nebo ti tady dám tyhle ty. Tak. To bychom měli. Máme 30 tisíc. Samozřejmě tohleto rozšíříme na poslední level. Hradby tam dáme. A co tam můžeme ještě dát? Máme tam toto. Dáme toto. Poklad. Hradby. Tohle rozšíříme. A toto. Tak. Dáme si 150. kolo. Konečně budeme moct rozšířit tohleto město. Si vytáhli. Pojď sem dolů. Ale já s tebou zkusím jít trošku dál, ale mám strach. Tak. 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 Celá hezky tam utíkáme. Ty jsi tady, dobře. Tebe zkusím teda sejmout. Ne, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Dáme poklad, tohle to rozšíříme. Máme tady další armádičku, takže půjdeme zase na tuhle chaosáckou. Ještě tě potřebuji doplnit, hele. Ještě nemůžeme odejít tak rychle. Tak a to vypadá, že je všechno. Jdeme dál. Pochmurný. Archaos tam docela brutálně lítá. Archaon, no jo. A ten je docela blízko. Připraven. Tak. Tak. Tady zůstaň, hele. Zkus ještě doplnit jednotky. Pojď sem. Pojď. Ty pojď taky. Tak, dobrý. No
No, ještě to nebylo jednoduchý. Koukám, že Temple ho vpadne. To je armáda, to je neskutečný. Ale zkus tady na ně vlítnout. Trošičku ho zbrzdit. My tam zabereme ty města, ale možná by bylo dobrý, kdyby jsme ten chaos ještě potom dorazili, ale to uvidíme. Teď začínáme další sérii. Ty krásu. Tak to je dobrý borec. Musíme zastavit. Já si nejsem jistý, jestli tohleto bychom dorazili. Chaos, ten se tam vrátil zpátky. Možná jsme s tím Skarsnikem nahoru mohli taky. No, možná zkusím jim pomoct. Tak pojď sem. Tak poběž. Tak. 20% je hodně málo, to radši neskoušej. Technologii, dáme si tady... velký kola. Tak pojď. Vždycky ty konce, ty už jsou takový... o ničem s prominutím, ale... jasně. Stejně potřebujeme tohleto dobít. Ale já bych potřeboval ho zastavit. Neúspěch, no tak to je super. Když to obsadím, tak... já tady s tebou budu teď zdrhat trošku. Třeba se na nás vrhne a měli bychom je porazit. Ale jenom měli. Čekej, dojdeme tam nebo nedojdem? Dojdem. Takže ty poběž sem. A ty pojď na něj. Doufám, že to zvládnem. A taky že jo. Dáme si teda sežrat. Kila spadnul. Teď tady budeme docela umírat. Což se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Plíživec, co pak ti dám? Dám ti tady... zbroj. Tu máš slabou. Skarsnikovi dáme co? Dosah posil. A ti dám smrtící čepel. A tobě, kamaráde, dám ti tady nejlépe obranu. Tak, jedno kolo musíme vydržet, bohužel. Upírům pomáháme, ale oni si to určitě nevážej, protože jsou naštvaný, že jen tam chodíme. Ale důležitý je, že jsme zvládli tu jednu armádu dát pryč. Pojď sem. Ty pojď taky sem. Ty zkus. 17. 20.
kritický, takže ten nám ještě padnul. Paráda. Půjdeme dál. Armáda je hodně slabá, ten jestli na nás půjde, tak... Prosím, ať to zvládne, ať to zvládne. A kruci. Skarsnik, jasně. Já tady s tebou nechci takhle cestovat. Tak, pojď. Pojď. Doufám, že to zvládnem, tyjo, jestli ne, tak... To byla cesta úplně k ničemu. Tak. Tak. Poklad na trojku, hradby. Posádka samozřejmě. Možná zkusím Skarsnika zotavit a poslat ho nahoru. Že mám strach, že tenhle ten Lojza nám dělá dost ztrát. No, to bychom si již tak mohli nechat na další díl, což už by mohl být poslední. Zničená frakce, divoký úder. Máme šanci tady něco udělat, jelikož tady máme šanci na úspěch, tak bohužel ne. A já si nejsem jistý, že dorazíme. Má to, že ano. Dáme se žrat. Tak, jedna jednotka nám padla, bohužel. Tak, pojď sem. To si necháme ale na další díl. V posledním díle teda, jestli to bude poslední, neslibuju, budeme potřebovat obsadit tyhle ty dvě města, což máme v úkolech. Tím bychom splnili velkou kampaň a přemýšlím, že bychom zkusili dorazit tu válečnou smečku a možná ještě ten chaos, ale to ještě promyslím. Já doufám, že tento díl se vám líbil. Samozřejmě ty konce už jsou slabší. Už tady se snažíme jenom něco dohrát, jak vždycky říkám. Snažím se dohrát vždycky až do úplného konce. Ale ty konce bývají většinou nudný. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.